Ahoj, je večer, 7 hodin, poprostřenu a my s Benem jdeme na večerní procházku. Tady máme starý chodník a přes ulici dojdeme k novému chodníku. Zatím ne, zatím ještě pořád starý chodník. Beníček se nemůže dočkat všech těch zpráv. Utíká, utíká, tahne, tahne. A tady začíná náš nový chodník. Až nahoru. Nakonec vesnice. Podívám, jestli něco jede. No jo, jede, tam pojede. Zatáčí. Dobrý je to, protože já chci jít takhle na druhou stranu. Je náš obchůdek, šikovný obchůdek. A chci vám ukázat tuhle naši nádhernou lipovou alej. To jsou spalaté lípy a jsou nádherné. Když ty lípy kvetou, to je bzukotu a vůně. Něco úžasného. No a my s Deníkem jdeme na zdravotní procházku. To se musí, to je zdraví. Běží, běží těma svýma malinkýma nožičkama. Běží, běží. A tady jsme potkali sečničku. A dívejte na to. Už jsou malý zelený třešničky. Teda ta příroda jede. Ta příroda jede. No. Teda, že není naše. Já mám třešně hrozně ráda. A ta malá třešinka, co jsme na podzim sázeli, tu nám spálil mráz. Tak, Deníčku, rozhodni se. Už jsme téměř nahoře, skoro na konci vesnice. Tak se otočíme. No jo, on se žlobí. On se žlobí. A půjdeme dolů. Bylo setkání s cizím pejskem, tak jsem nemohla natáčet, protože jsme měli všichni moc práce. Tak tudy, zase zpátky dolů. Domovu. Tady krásná mladinká lipka. Půjdeme blíž, protože jak jsem okolo ní šla nahoru, tak se mi zdálo, že už má hodně nakvět. Tady musím dát teďko dlouhý krok. Tak. No jo, dívejte. Nelítej. Já nevím, jestli to tam bude vidět. Ale to je spousta. Spousta toho je na květ. No. To bude vůně. To bude vůně obzvukotu. No, uvidíme. Co jsme nafilmovali. Víď, Beníku. No, to by zavěla těžký mě, viď? Mě jo. Tak já zase dlouhý krok. Na chodníček, Beníčku, tak. Jdeme domů, Beníku. Tak. Jdeme domů. Tady
jsem objevila vítečka, ty neznám. Ty neznám, ty jsou hezký. To jsou krásný kvítka. Tak. A jsme dole. Tady je pošta. Za poštou kostelíček. Krásná lípa. A pár kroků. A jsme doma. Konec večerní procházky. Tak lidi, hezkou dobrou noc. Byl dneska nádherný den. Nádherný den dneska byl. Na procházce nám vyhládlo. A tak nám bude chutnat večeře teďko. Večeře bude chutnat. Doplníme kalorie. Tam šla Fifa okolo, vidíte?